Je jasné, že kdybychom chtěli takhle stříhat celou sekvenci, tak bychom se pěkně namakali, takže si v této části ukážeme trochu pokročilejší metodu střihu, které se říká tříbodový střih. Nejdřív se ujistíme, že máme časový indikátor umístěný na konci naší stávající sekvence, takže jakékoliv další střihy, které budeme provádět, nám nepřemažou stávající materiál, ale přidají se na konec sekvence. To můžeme udělat buď stisknutím klávesy End nebo přetažením indikátoru. Ideálně budeme při tažení držet stisknutý Shift. Když máme stisknutý Shift, indikátor se jako kdyby přichytává na začátky a konce klipu. V panelu Projekt si najdeme další klip. Je to tento polodetail s obličejem herce. Letmo se s ním opět seznámíme. Teď je třeba si vybrat, která část zdrojového klipu má do sekvence přijít, tak abychom ji nemuseli krájet v sekvenci, ale abychom přidali skutečně jenom část, o kterou máme zájem. To se dělá pomocí takzvaných in a out pointů, neboli vstupních a výstupních bodů. Cokoliv, co je před vstupním bodem, se bude ignorovat a cokoliv, co je po výstupním bodu, se taky bude ignorovat. Vstupní neboli in point se vybírá klávesou I, případně ikonou mark in v panelu Source. Stejně tak najdeme bod, kterým chceme, aby náš klip na timeline končil. Dejme tomu, že to bude kousek tady po tom naklonění hlavy. Výstupní bod neboli outpoint se vybírá analogicky klávesou O nebo ikonou mark out. Tady odlišným zbarvením této malé časové osy vidíme, že jsme vybrali tuto část klipu. Když teď klip přetáhneme na časovou osu, což můžeme udělat buď z okna zdroj, nebo klidně přímo z projektového panelu a pustíme si výsledek, uvidíme, že se nám přidala pouze část, kterou jsme si vyznačili pomocí vstupních a výstupních bodů. Občas se potřebujeme zbavit tohoto výběru, který jsme právě vytvořili. To se dělá tak, že za prvé označím okno Source jako aktivní, to poznám podle tohoto žlutého ohraničení, a potom z nabídky Marker vybereme buď možnost Clear In, které smaže vstupní bod, Clear Out, které smaže výstupní bod, nebo můžeme smazat oba body zároveň pomocí funkce Clear In and Out nebo klávesy G. Této technice se říká tříbodový střih proto, protože při práci definujeme celkem tři body. Prvním je vstupní bod na zdroji, druhým bodem je výstupní bod na zdroji a třetím bodem je na časové ose indikátor, který označuje, kam má přidávaný klip přijít. Pro vložení klipu do timeliny můžeme použít i klávesovou zkratku, takže si celý postup zkusíme ještě jednou. V projektovém panelu si vybereme klip, se kterým chceme pracovat. Ten se nám otevře tady ve zdrojovém okně. Pomocí kláves I a O si stanovíme vstupní a výstupní bod. Na timeline se přesvědčíme, že se nachází časový indikátor na konci sekvence. A pro vložení do časové osy použijeme tečku. V panelu Zdroj jsou dvě ikonky, které reprezentují dvě velmi důležité funkce, a to je vložení klipu a přepsání klipu. Když se například rozhodnu, že mezi klip s hlavičkou a mezi vrtání chci vložit klip, který tady mám označený jako řezání, neboli řezání jakési dřevěné fošny, mohl bych to udělat velmi složitě a velmi zdlouhavě tak, že bych tento klip posunul. Tady bych označil bod I, bod O, klip bych přetáhl na timelineu a vzniklou díru bych zaplnil tím, že opět přesunu takhle následující klip. Nicméně je jasné, že taková metoda by byla zdlouhavá a při práci by vznikal nepořádek. Proto je lepší využít funkci insert neboli vložit. Časovým indikátorem na časové ose si označím místo, kam chci vložit nový klip.
Stopy na časové ose si zvětšíme, aby bylo jasnější, o čem je řeč. Takže mezi tento a tento klip chci vložit nový klip řezání dřeva. Časový indikátor umístím za pomocí držení klávesy Shift přesně mezi tyto dva klipy. Označím si jako vždy vstupní a výstupní bod a potom použiju funkci insert neboli vložit. Buď můžu kliknout na tuto ikonku, nebo použiju klávesu čárka. A jak je vidět, klip, který následoval, se posune, udělá místo klipu, který přidáváme, nic se nepřepsalo, nový klip se vložil tam, kam jsme mu zadali. Kdybychom chtěli tento klip nahradit novým klipem, nebudeme používat insert, ale použijeme přepsat neboli override. Jak vidíte, vrtání zmizelo a bylo úplně nahrazeno řezáním dřeva. Podobným způsobem pracují i jiné funkce v premiéře. Ukážeme si to na příkladu prodlužování a zkracování klipů, které už jsme přidali na timelineu. Například tady v případě prvního klipu vidíme, že je velmi dlouhý a že by mu prospělo jej trošku zkrátit. Takže pomocí indikátoru opět najdeme nějaký ideální bod. V tomto případě je to těsně předtím, než truhlář otočí hlavu, takže zase někde tady. Puštěním myšítka tam zaparkujeme časový indikátor a teď přetáhneme okraj klipu směrem k indikátoru. V základě, když nedržíme žádnou další klávesu, se stane to, že nám po přetažení tady vznikne díra, kterou bychom museli zaplnit. To by znamenalo buď označení všech klipů při držení tlačítka myši a ruční posunutí, nebo kliknutí pravým tlačítkem myši do prázdného prostoru mezi klipy a zvolením Ripple Delete. Ale mnohem snazší cestou bude udělat to tak, aby tato díra vůbec nevznikla. Jak na to? Při krácení stačí držet na počítačích Apple klávesu Command a na počítačích z Windows klávesu Control. Tím vidíme, že se nám trošku změní kurzor, je jakýsi tučnější, větší a indikuje nám změnu chování. Když držím Command nebo na Windows Control a přetahuji, pustím myšítko, program udělá práci za mě, mezeru odstraní a následující klipy přesune na nové místo. Podobně funguje roztahování. Kdybych chtěl tento klip roztáhnout, prodloužit, vidíme, že to nejde. Program nás zkrátka nepustí, abychom si náhodou nepřepsali nějaký z dalších klipů. Opět na pomoc přijde klávesa Command neboli Control. Držíme, stiskneme tlačítko, posouváme a program posune všechny následující klipy. Na podobném principu funguje i mazání klipů. Když chcete smazat klip a zanechat mezeru, klip jednoduše označíte a stiskněte Backspace. Můžete také klip vyjmout s tím, že klipy následující se posunou na jeho místo. To se dělá klávesovou zkratkou Shift Delete. Jak vidíte, původní klip zmizel a jeho místo nahradili klipy následující. Tříbodový střih se dá používat i obráceně, když jako například v tomto případě potřebuji vyplnit mezeru v timeline, mezeru mezi dvěma klipy, tak není třeba vybírat ručně jeden bod, druhý bod, klip tam přesouvat a potom ho zvětšovat a zmenšovat, ale použiju opět tříbodový střih. Stejně jako v okně Source, i na timeline můžu definovat vstupní bod klávesou I, tady vidíte, jak vznikl výběr, klávesou O, definuju výstupní bod. Tady v tomto časovém údaji vidím, jak dlouhá je naše vybraná oblast. Takže tato mezera, kterou jsme vybrali pomocí in a out, má délku 1 vteřiny a 21 frameu. Teď už stačí jenom v okně Source vybrat vstupní bod, což je někde tady okolo položení rohlíku, a zmáčknout klávesu I. Potom už stačí jenom pomocí ikony Override nebo klávesové zkratky tečka vložit klip do časové osy. Vidíme, že premiéra udělala práci za nás,
podle vstupního bodu a výstupního bodu na timeline a vstupního bodu v source dopočítala poslední potřebný bod a klip vložila na místo. Z názvu souboru je vidět, že klip, který jsme teď do timeliny přidali, pochází ze stejného zdrojového souboru jako klip následující. Teď si ukážeme techniku, jak příslušný klip co nejrychleji najít v projektu a jak jej rychle vyvolat do okna source. To je důležité například při střihu rozhovoru, kdy už v časové ose máme některé části, ale chtěli bychom ze stejného klipu, ze stejného rozhovoru přidat části další. Já bych samozřejmě mohl hledat zdrojový materiál podle názvu souboru tady v okně projekt, ale to by bylo poměrně zdlouhavé, taky bych se poměrně dost naklikal. Premiéra to může udělat za mě. Stačí pravým myšítkem kliknout na stávající klip v časové ose a vybrat možnost Reveal in Project neboli zobrazit v projektu. A tady vidíte, že premiéra našla příslušný klip, takže teď už stačí na něj poklepat a tím jej přidat do okna Source. Existuje ale ještě jedna efektivnější varianta, která se říká Match Frame. Když například chci přidat další klip z tohoto klipu na timeline, nemusím ani nic vybírat, nemusím klikat, nemusím hledat v panelu Projekt. Stačí se ujistit, že mám zvolenou příslušnou stopu, což je vidět tady z toho šedého zbarvení. A potom stačí už jenom zmáčknout klávesu M. Premiéra klip najde mezi klipy a současně ho automaticky přidá do panelu Source. Tady už můžeme s klipem pracovat tak, jak jsme zvyklí.